Jen. Já jsem si vzali dvě kávy. Ke každé kávě je dvě mlíka a dva cukry. A co to sladké? Ne. Jen. Vítáme vám. Něco ode mě. Máš tým, Monkey, máš kola, máš park, co bys si chtěl do budoucna? Tak pořád je co zlepšovat, ale já v téhle situaci a v tomhle období jsem fakt nejšťastnější člověk, protože když jedu na závody a vidím mladý kluky, který jsem jim pomohl a třeba jsem je vychoval a jezdí líp už než já a vím, že se to naučili u mě, jedou na mém kole, tak to prostě mě dělá šťastným a nějaký velký plány, u mě to moc nefunguje, protože když mám plány, tak se mi stane zranění a tak, takže bych si přál, abych zůstal zdravý a mohl tady s klukama jezdit a být co nejdýl v tom sportu. To je všechno, co si přeju.
Čau, jsem Adam Wagner, je mi 23, jsem z Jablonce nad Nisou. Na kole jezdím v podstatě od dětství, mezi moje největší úspěchy patří 4. místo na mistrovství světa, několikrát mistr republiky juniorů i v elitě, pár prestižních závodů po Evropě v Německu, Polsku a Rakousku. Nicméně na ten největší úspěch teprve čekám a udělám všechno pro to, abych se tam dostal. Letošní sezóna pro mě byla dobrá, byl jsem mistr republiky, 10. na mistrovství Evropy, ten vrchol letošní sezóny teprve přijde začátkem září. Odjíždíme na mistrovství světa do Francie, do Leže, kde bych byl rád asi do toho 10. místa a jestli tahle sezóna byla dobrá, tak udělám hodně pro to, aby ta příští byla vynikající. Každý člověk, aby se stal dobrým sjezdařem, potřebuje 3 základní věci. Slušnou fyzičku, aby něco vydržel, dobrou techniku jízdy, aby zvládnul náročný terén a samozřejmě i technické vybavení, jako jsou boty, chrániče, přilba a samozřejmě i kolo. Tak tohle je můj bike, je to čistokrevný sjezdový speciál, rám se jmenuje Rock Machine Adrenaline 6000, je z hliníkový slitiny, tlumič na něm používám americký Fox a zadní kolo má z 180 až 220 mm. Hodně důležitá je taky kvalitní vidlice, já používám italskou Marzochy se systémem Upside Down, která má z 190 mm. I speciální jsou pláště, mají zasílený bok proti průrazu a měkkou směs vzorků na kameny a kořeny. Hodně důležitý jsou i brzdy. Já používám kotoučový anglický značky Hope a jsem s nimi maximálně spokojený. Za všechny výsledky, které jsem dosáhnul, musím poděkovat hlavně rodině a samozřejmě všem sponzorům. Mezi ty hlavní pro letošní sezónu je tým Rock Machine Cyclomax, který mě umožnil profesionální smlouvu a můžu se soustředit jenom na závody. V těch osobních je to potom Kenda, Zamo, Meatfly, Vance, Ixiont, Hope, Mavic, GS Tattoo a Rebel Bike. Kromě sjezdu mě taky na kole baví hodně skákat. Když mám trochu času, naložím kolo do auta a jedu někam na dirt. Čau, jmenuji se Lukáš Pánka, je mi 24 let, jezdím bicross a na kole jezdím už 18 let. Jezdím na kole Haro, sponzorem mě firma Adio, Styx, Planet Earth a 661 ještě vás. Trénujeme tady nahoře v Řepích, nebo občas zajedeme někam na skoky, občas do posilovny. Podle toho, jak je čas, teďka toho času už moc není, protože většina z nás pracuje a já taky, takže tomu tréninku moc nedáme, no, bohužel. Můj největší zážitek na kole bylo to asi mistrovství Evropy v Německu, v Eselbachu, roku 2002. Ten závod jsem vyhrál, tak asi proto. Bylo to hlavně taky dobrý v tom, že tam bylo spoustu jako Čechů, kteří to měli blízko to na ten závod, takže jich tam přijelo hodně. A shromáždili se všichni v jednom koutě tribuny, dělali hrozný bordel, hrozně fandili. Když se jelo kolem tribuny, vlastně, tak tribuna málem spadla. Bylo to hezký, no. A v tom finále, když jsem jel, tak se mi výborně poved start. Jel jsem asi ze 7. dráje, jsem to nějak zavřel, až prostě na lineu a od té doby jsem jel první a měl jsem docela náskok. Ani se nevěděl jak, no. Přijel jsem do cíle, měl jsem hrozně šťastný. Hrozně šťastný a přiběh trenér a prostě naskákal na mě tam jako lidi a bylo to fakt hrozně hezký, no. Asi bych chtěl poděkovat nejvíc svojí rodině, to mě tomu vždycky vedla ke sportu a k tomu vlastně věcem. Pak kámošům, s kterýma jezdíme, prostě všude možná něco robíme a taky kalíme. Teď už. A všem bych chtěl popřát co největší úspěchy a zábavu. Tu hlavně. Zábavu na kole.
Shit, this fuck cunt cocksucker motherfucker and tits. Co se stává a den se probouzí, taci zpívaj a kočky honí, psi se novoní a rosa odpadá, mě už zase bolí má hlava. V nějakém nočním klubu byla tma, hladkou jsem si hubu, nevím jak, a co se mi vlastně stalo, bylo pozdě a měl už to tam srát. Touhle se přece tykou krajinou, každý večer táhnou za jinou, večer někde v nějakém baru hní, a pak vejdu na trávníku vrýt, na trávníku vrýt. Další den doufám, že jsem nebyl otráven, je mi blbě, hlava se mi točí, budu někam, kde se mi to vyléčí. Tohle se přeser tichou krajinou, každý večer táhnou za jinou, noče někde v nějakým baru, na pak venku na trávě dobrý. Budeme muset odvíct, ale tak aspoň pro jistotu to vyhlásíme. Honza Janečka, první místo a 3500 korun! Kámo, mistr Honza, ale to hezky, gratulace. Užívej míru, 3500 korun. Peku, písíček, Carhartu, dvě igelitky narvaný věcma, paráda. Takže Míra Zeidler, vítěz. Thank you.
Ahoj, jmenuji se Mirek Zajdler, pocházím z Toplan u Olomouce, je mi 20 let, na kole jezdím už 8 let. Jezdím za světový tým KHE Bikes, o které mám kola. Dalšími sponzoři jsou Cormax, Meatfly, Maxis a TT Twister. Mezi mé úspěchy patří několik vítězství v České republice a 16. místo na mistrovství světa v Německu Kolíně nad Rýnem. Určitě bych se chtěl zdokonalovat, abych na dalších světových závodech byl lepší a lepší. Jsem Honza Janečka, je mi 17 let, bydlím ve Stařičí, což je u Fritku Místku. Jezdím na freestylovém kole Monkey Bikes, což je můj sponzor a dále mi sponzoruje vehicle, který mi dává oblečení. Na tom kole mě nejvíc baví minirampa, které jsem nedávno skončil třetí na mistrovství světa v kategorii Masters, což je můj největší dosavadní úspěch. Baví mě i street, který trénuji asi nejvíc a snažím se objíždět všechny závody u nás. Můj sen je pořád dobře jezdit, aniž bych se nějak zranil, a taky podívat se do Ameriky, kde bych si mohl zajezdit s dobrýma jezdcema, které znám jenom z videí, například Kevin Porter, Ruben Alcantara
kteří mě fascinují svým ježděním a určitě bych si s nima dobře zajezdil. Ale nevím, jak oni se mnou. Sponzory jsou... Mojima. Jak to mám říct? Počkej. Vypni to. Creepmaster, aby se tady... Už tam vypadá vypít. Pomalu jsem přišli k nám, tady před stan. Blank. Yeah.